teď já vás vítám u prvního dílu ze série Farming Simulator 2015 a jsem tu společně s Cmagliem. Čus. A jdeme hrát, hrajeme spolu a rozhodl jsem se, že uděláme teda novou mapu. Tak to tady všechno připojíme. Tak. A no. Matý? No. Ty jsi kde? Jo, ty jedeš vysejpat mě. Dobré. Nejedu, já jsem u tebe. Jo, pardon. Tak. Divně je, že jsou nějaký špinavý. No jo. To jsem si nevěděl ani kousek. Tak jo. Tak já už jedu. Ne, já jsem si najmul pracovníka. Necháme ho tady dosekat a co tady máme dalšího? Jo, Jo, vlastně. my tady máme poletadlo, jo. Já nevím, jak ty, Matý, ale dělal bych tohle. My tady do pole skoro vůbec nebudeme potřebovat, takže nic. Tak, jo. Jo, Ty kde je ten traktor s tím voláčem? tady, já tam jedu na farmu. Já se ještě tady podívám, kdyby jako třeba trošičku náhodou tady nebyl penízek. To není tu. To je smutný. Matý. Já jdu vorat hned za tím. Šuhnou. Tak, děkuju. Kde je farma? Se podívej na mapu, no. Ano, stánky. Farma. Ono tady dělá. Jo. Takže až to bude mít 10, tak 50% budeme mít ve vozíku, jo. Jo, tady ten sází. To naplníme. Tak. Velkou počkáme. No, to je domů. Jo, já už jedu teda. Tu Aleši, ten malý trakturek. Já jedu, teď jsem projel lesem. A tam to úplně lítalo. Tak, jdeme teda, co dále? My teprve mám už vorat, nebo budeme to... No, rovnou vorej, já jdu rovnou sejt. Počkej, tohle pole je naše, viď? Jo. Tak to tady necháme, aby to udělal. Už voda. Paráda. Tak, já jdu sem a jo. Jo, všechno si dá nesmím, co tady nebude. Jo. Ale to je v pohodě. Do příště to nějak udělám, aby se to nebugovalo. A Už si poslal... jo. Remi to už si poslal toho... Co? Sejče? No, sečku. Síčku, ne sejč. Protože bych... To je úplně hustý to vorání. To špinavý. On už je plnej? Jo. Pusně tam. Pusně sem. Pusně. Počkej. My Matyáši. Co je? No. A já s ním jedu pod to. Vždyť nebyl plnej. Byl? Co kecáš? On jenom stál kvůli tomu traktoru, Matý. Protože to bychom měli přesně 50%, kdyby ten malý kombajn byl plný. A takovou vzdálenost teď ujel teprve 2 řádky. Matý. Ta, on Cmaglio.
Takže jako... Já to tady doplním a jdu to odvést, aby jsme měli nějaký prachy. A kam to vozíš, když tam za to nedostáš prachy? No dostanu. Dostanu? Sklad. No, teď já to nasypu. Já jsem dal obtížnost normální, chápeš? No ale když to tam nasypeš, tak nedostáš nic. Jo. No já to jdu odvést. Já myslím, že to vysypeš. No to až jdi něco pořádného dělat, prosím tě. No já dělám pořádný. Koukej se, jestli se tam nestřetávají, jo, jestli někdo třeba nestojí. Asi ví, kde stojí. Tak já dojedu tamhle. Zajet. Já bych se měl podívat na tohle, že jo? Jo, to je čas. Jo, ono to všechno jde tak průměrně. Pšenice, nákladový dvůr, přepravní společnost. Čekaj, já chci jet s tebou. 9. Jo, přepravní společnost je až tamhle. A tady je sípka. Jo, tak nic. Takže jedeme do sípky, no. No, za kolik se to prodá vůbec v sípce? Sípka. Bioplyn. Sípka. A jo. Pšenice, jo. Prodá se to. Tak jo. Ne. Kej, a kde je s tebou? A kde je s tebou, ne? Čekaj. Ten traktor, tyjo, na to, že je takhle z první, tak jede docela rychle. Sípka je tady. Jo, teďko jak se tam najíždí. My jsme to minule s Matýskem trošku popletli, že jsme tady jezdili furt dokola a najednou jsme zjistili, že se najíždí tamhle do toho baráku, jakoby. Takže teďkon doleva. Hej, jedeš nějak rychle, ne? Já nevím, ale... Jo, což dobrý kousek od farmy. No já kousek od farmy, teď já už jsem tu, já už to tu vysypám. No, Tak, dáme vyložit. ty seš ukrát? Ne. Jo, 17. Tu, strom. 22 tisíc. 22 tisíc. Hej, kolik to máš peněz? Kolik máš peněz? 22 tisíc, jak jsem teď odvez. Doufám, že to nebudou teď nějak zlevňovat, že jsme jim to tam odvezli. Protože oni to zlevňují, když jim tam prostě odvezem. Ale jim tam odvezeme 30, ne, plný vozejk, já nevím, kukuřice a víš co? Co? Jen koruna. Já bych nemohl. Jo, já jsem se tady teď docela dobře zabugoval. Ne, tak. Chceš jít pomoct? Ne, dobrý. Já jsem se jako nebuk, ale já jsem byl zachycený za plot tím vozejkem. Maria. Já nevím řídit. V příštím díle, jestli si teď v tomhle díle vyděláme, tak si budeme kupovat určitě nový traktory, protože tady ty vůbec nejsou silný. Ale jo, 42. Hej Aleši. Tak chvilku asi budu mít plno. Šmarek, jak jsem to teď zajel. Já už jsem skoro na farmě, nebo spíš už jsem na farmě. Už má plno? Asi. Tak se zatím. Tak se jdi podívat do toho kombajnu, jestli je plný, nebo kolik má procent. To máš procent. Kolik? No nebude 56. 56, no tak to stihnu ještě odvízt jednu várku. Víc, abych nejel, abych nebyl tady s plným vozejkem a on měl plno. To by mě docela naštvalo. Počkej, já tě doženu. Ty uvidíš, Aleš.
Tak. Mám Tam je pocípku. takhle. No a co je? Já tě doháním. No a co? Ty jsi blbec. Co? Pane bože. Byčího blbce jsem neviděl. Pšenici spustit. Tak naplníme pšenici. Mě to by mělo být zajímavé, jak to děláš. Normálně. Hele, mě tam ten... Hele, kámo, mě tam nasyp taky. Paník. Doufám, že se tady nepřevrátím teďkon. Když tak ti půjde pomoct. Jej, trošku fail. Ne. Kam to vyjedeš? Jo, silný traktor. Jo, vyjel jsem to. Červený traktor. Jezdí furt ten kombajn, já tam nevidím, čekej, ukaž. Jezdí? Asi jo. Doufejme, že jo. Asi jo. Jdi se do něj podívat a nejezdí furt za mnou. To je k ničemu. Víš, že Ne, máš... ještě jede. Jo, dobrý. Ale nemusíš za mnou jezdit a koukat se, jestli už má někdo zase to, anebo jestli už má vyvoráno. Skultivováno. Já nejezdím za tebou. Vůbec, já to vidím na té mapě. No. Nebourej do mě. Jsem ti pomůžu. No, tak mi nepomáhej. Já, Nebo mě převrátíš za já mi to chvíli. pohodí, že tě musím dohnat. Už tě doháním. Kam je? Normálně, Mám za tě já dohnat. to jdu vysypat na ty jaši. Za tě mám dohnat. A teďkon do mě hlavně nebourej, cmaglio. Jestli jo, tak já ti nám přes zubu. Jo, nebo jenom to nic se nestane. Já jdu taky vysypat. Já jsem si taky Tak. koupil vozej. Uvidíme, kolik máme peněz. Já chci taky vysypat. 33 000, jo, 33 600. Už to vysypávám, dobře mám vysypáno. Teď si jenom za tebe. Že se to bude. Ježišmarja, to jsou drifty. Jak je ten vozík, tyjo, prázdný normálně, tak už to Tak jede. to driftí, že jo. Tak když to máš prázdný. Já za chvíli asi budu ve stromě, ale to je jedno. Čekaj, Proč jsem zapínal světla? že je to Pane bože, Jo, já ti... znám rychlejší traktory než je tady to. Myslíš jako třeba... Ale jdi se podívat na toho kombajna, jak je plný, prosím tě. Ten tam ještě... No, tak se jdi podívat, ale. Už tam najdu. No jo, Matyáš, ty jsi fakt rebel. 88%. No, on už stejně to udělal. Teď čekej, pozor, hlavně nejezdí. Já to jdu vysypat. Hlavně jezdí. Sype mi to tam? Ty by mě byl. Ne, ještě ne. Můžeme se podívat. Trochu dopředu. No, já se stejně Dobrý, podívám. můžeš jet. Tak. Můžeš jet. Dobrý, můžeš jet. Takže teď budeme mít asi 40%. Nebo 30. 36 nebo něco takové. Něco mezi. Ta 36 už to nebude. To bude tak 40, to se vsádím. Hej, Alešek. Já No, mám 40. Aleš, já mám party traktor. Jo. Teď se postarej o kombajn, jdi ho zaparkovat výškám. Jak to tam parkujeme. Jo, něco tam ten... Já to jdu doplnit vlastně. Co je nám říct tam co? Hej Matý, teďko Smaglio, zaparkuj to tam teďko, jo, prosím tě. Jo, jen co tady za parku ustavit. No, doufám. Tak, já to tady teda udělám. Tam ten asi... Už má tady prázdno. Jo, a to teďka doplním. Jo, právě teď jsem to doplnil. A no, já si myslím, že točíme už docela dlouho. Teď to tam jenom asi odvezem a bude konec dílu. To se ještě uvidí. Jo, zase to vyjel.
A jo, ty traktory na to, že jsou hned první, co máme, tak jsou docela dobrý. Matyáši, můžeš Smaglio, proč je tady ten traktor? Já se budu. Můžeš to... Co? Smaglio, co si bugnul? Nic. Já jsem se bugnul, Jo, dobrý. když jsem parkoval kombajn. No. Zaparkuj toho traktora. Vlastně. Tak jo, odvezeme to tam, uvidíme, kolik budeme mít peněz. Ten No. traktor už je, ale zaparkovaný, takže to musí Ne, u toho plotu není. A ještě máme jeden traktor v shopu. No to je on. Aha. No ale běž zaparkovat ještě tam ten, co si jezdil za mnou. Já to tady vysypu. No to byl ten, co je z toho. Teď nevím ani kde jsem. Počkej, já to tady vyložit. Stůj. Tak, Až je. tvé. Takže, řeknu ti to takhle. Traktor, s kterým se jezdil za tebou, tak je ten, co je z toho. Aha. Jo, takže teďkon Kdo ví? máme 41 000, takže do příštího dílu možná něco budeme kupovat. To se ještě uvidí. Já dojedu na farmu. To my tady jezdíme furt. A v dalším díle prozradím, co budeme dělat. Budeme zase odvážet, protože potřebujeme třeba kombajn, aby jsme už začali třeba, no to už třeba v 5. díle, tak se budeme starat o krávy. A na to potřebujeme hodně peněz. Aleši, počkej, já se na něco jenom podívám. Ne, kolik to stojí. Hej, kolik máme my? Se tohle podívám. No. A tohle stojí. Mohli bychom Aleši koupit tu, jak se to jmenuje? Mohli bychom koupit, jak se to jmenuje? Co? Jak to s tím postřikovač. Na tamto. Mohli, no. To stojí méně, než máš teďka. Hele, já jsem ani nevěděl, že tady máme oradlo. Tak dobrý, no. Takže budeme spojovat pole. Ne. Jo. A mohli bychom ukázat. To až budeme mít víc polí, třeba 22, která je tamhle dole. No, tak já si myslím, že točíme hodně dlouho. Tak, pojď se rozloučit, Smaglio. Já doufám, že se vám video líbí a no a čau. Čus.